Netradiční rozdávání pololetního vysvědčení připravila pro své žáčky Ústecká základní škola ve Vojnovičově ulici. V rámci projektu Země v ohrožení dětem rozdávali vysvědčení vesmírné bytosti. Zaměřili jsme se na vesmír, na galaxie, na mimozemskou civilizaci a v podstatě děti nebo žáci mají kostýmy, my učitelé taktéž. A vlastně v duchu tady těchto různých témat vesmíru děti řešily spoustu otázek, úkolů a různých situací. Výjimečné děti dostaly i výjimečnou odměnu. Jsou to ředitelské pochvaly, my se snažíme děti nejenom v podstatě kárat, ale také chválit, takže budeme předávat 3 ředitelské pochvaly, jednu malému druháčkovi za záchranu lidského života, kdy zachránil život své mamince, a 2 za úžasnou práci v nejenom ve školním, ale i ústeckém a celonárodním sněmu a za spolupráci při projektu KOPT Kultura od první třídy, kdy vlastně děti se zapojily do úžasných divadelních představení z české historie, takže obou dvou žákyním budou předávat ještě ředitelské pochvaly. Pokud jste pozorně poslouchali paní ředitelku, pak vám jistě neunikla informace, že malý druháček převzal za obrovského aplauzu cenu za záchranu lidského života, konkrétně za záchranu vlastní maminky. Mám na to pověděla, ať jí dám noční pozor, a pak mě ještě napadlo, že když jí teče krev, takže ještě jí tam dám mokré ručník. Malý Martin tedy zavolal nejen babičce a dědovi, ale také záchranku. Přiznám se, že dodnes ve zkratových situacích zapomínám čísla. S tím ale malý druháček problém rozhodně neměl. Já jsem se pamatoval podle 5. A zatímco děti přebírali vysvědčení, jiné tráví týden na horách, konkrétně na Telnici. To by nebylo nic až tak výjimečného, kdyby kurz neabsolvovali děti z prvního stupně a mezi nimi i malí prvňáčci. Sedmáci mají povinný lyžák, ale my to taky tak jak úplně jako nehrotíme, prostě necháme druhý stupeň, kdo chce, s tím, že přednosti sedmáci mají. A řekli jsme si, když teda, takže můžeme udělat i ten malý stupeň, že rodiče jako projevili zájem, tak proč ne? Výhodou tohoto lyžařského kurzu jsou nízké náklady. V dnešní době už takový týdenní pobyt dítěte může rodiče pěkně ždímat z peněz a někteří se raději rozhodnou nechat dítě doma. Každý den přijedem a zase odjedem. Výhodou toho celého je to, že to stojí jenom 1500 pro ty rodiče, takže to oni kvitujou, mají v tom jídlo, dopravu, teplou ubytovnu s čajem a vleky, všechno.